Dobrý den. Těšínské minuty s datem 26. května právě začínají. Společný českopolský projekt Těš se s Těšínem, zahrada dvou břehů, je unikátním a dlouhodobým projektem. Jehož nositeli jsou města Český Těšín a Češin. Jeho další fáze, zahrada dvou břehů 2013 až 2015, by měla být ukončena už za několik týdnů. Současná fáze projektu obsahuje revitalizaci parku mezi hraničními mosty Družby a Svobody. Revitalizuje se nejen zeleň, ale také se staví cyklostezka a hřiště. Cyklostezka, tak jako už to známe z těch předešlých parků v Masarykových sadech nebo v parku Adama Sikory, je samostatná, oddělená stavebně čistě pro cyklisty, je obousměrná, to znamená, mohou cyklisté využívat tu cyklostezku podél řeky v obou směrech. Dále bude zůstávat částečně i ta cyklostezka, která je na ulici Nábřeží Míru, a to přibližně v úseku od policie České republiky po Kasku. V rámci zahrady dvou břehů budou na české straně vybudovány dvě hřiště. Jedním z nich je hřiště SBD Těšíňan, které se modernizuje. Hřiště bude obsahovat jak stávající herní prvky, které se přemístily, jsou dostatečně kvalitní, a zároveň bude doplněné o nové herní prvky. Děti se můžou těšit například na novou prolesku pro batolata, bude tam kladina, budou tam dokonce i dva fitness prvky, to znamená, na tomto hřišti si budou moci hrát a vydovádět se děti opravdu od těch nejmenších. Druhé dětské hřiště se staví na ulici Moskevské. Vznikne zcela nové hřiště, kde budou umístěny tři herní prvky. Velká síťová pavučina, kde si budou moci hrát děti již od 5 let, 3D stěna pro šplhání a poté malý kolotoč. Samozřejmě oba hřiště budou doplněna o lavičky a koše. S tím, že přidáváme letos i takový nový prvek, budou zde umístěny verbové prvky. Celé hřiště bude oplocené, především to naproti SBD Těšíňan, právě verbovým plotem. Stínit daným lavičkám budou právě verbové prvky, verbové pergoly, verbové iglu. Děti zde můžou najít třeba verbový tunel, kde si budou moci hrát. Součástí projektu je také úprava dopravy na ulici Nábřeží Míru. S tím souvisí vybudování 4 retardérů. Na některých místech dojde také ke změně parkování, a to z podélného parkování na Příčné. Úpravy v dopravě nastaly právě v souvislosti s rekonstrukcí celého toho parku, a to obdobně jako v parku Masarykových sadech. Budou zde umístěny retardéry, které budou zvyšovat plochy křižovatek mezi ulici Nábřeží Míru, Dvořákovu, Nábřeží Míru, Bezručova, před policií a potom za policií také. Projekt Zahrada dvou břehů bude v Českém Těšíně ukončen na konci června. Prace zostały rozpoczęte w lipcu zeszłego roku, mają się zakończyć do końca czerwca i wszystko wygląda na to, że wykonawca prac zdąży. V Češině se projekt Zahrada dvou břehů 2013-2015 soustředí na takzvané těšínské Benátky. Projekt po polskiej stronie obejmuje remont nabrzeży rzeki Olzy pomiędzy mostem Wolności i mostem Przyjaźni, ale również taką głęboką gruntowną rewaloryzację ulicy Przykopa, czyli tak zwanej Cieszyńskiej Wenecji, bardzo atrakcyjnego miejsca w Cieszynie, ale przez lata zaniedbanego. I na polské straně je už revitalizace téměř hotová. Nyní už stačí dodělat pouze drobné stavební a zahradnické práce. Zakres pracy obejmował v zasadě remont všech přestření publicznych, miejskich. Od remontu na wierzchni ulic, chodników, wykonanie nowej ścieżki pieszo-rowerowej wzdłuż rzeki Olzy, która jest kontynuacją ścieżki, którą żeśmy rozpoczęli już na południu Wenecji, czyli w ramach projektu Sport Park. Inne prace to remont umocnień brzegowych Młynówki Cieszyńskiej, Młynówki, która właśnie stwarza ten klimat Wenecji Cieszyńskiej. Remont lub wymiana, montaż nowych elementów małej architektury, takie jak ławki, latarnie, płotki. Projekt obejmował również większe roboty inżynieryjne, przebudowę wszystkich mostków położonych nad Młynówką Cieszyńską. Konec června však neznamená definitivní konec společného projektu Těš se Těšínem, zahrada dvou břehů. Už teď obě strany pracují na jeho další části, která by měla vést až po Brandýs. Vedení města poděkovalo dvěma policistům státní policie a dvěma městským strážníkům za úspěšné pátrání a záchranu muže, který chtěl spáchat sebevraždu. Starosta Vít Slováček a místostarostka Gabriela Hřebačková přivítali na radnici čtveřici policistů, kteří před několika týdny v rámci své služby zachránili život muži z Polska. Ten se pokusil spáchat sebevraždu, když se otrávil léky a alkoholem.
Svůj čin ale oznámil městské policii v polském Těšíně. Protože se muž nacházel na našem území, polská policie předala informaci na obvodní oddělení policie v českém Těšíně a policisté zahájili po muži pátrání. To trvalo hodinu a půl. Na základě našeho pátrání prakticky od centra města až potom skoro, dá se říct, až do Albrechtic, tak jsme ho postupně hledali vlastně po celé železnici, kde jsme potom, nakonec jsme osobu naštěstí našli. V jakém stavu ten člověk byl? Byl ve velice špatném stavu, protože byl pod vlivem léku a alkoholu. Komunikace s takovou osobou je velice těžká. Nakonec vlastně nějak jsme tu situaci dořešili tady i za pomoci vlastně kolegů z městské policie. Osobu jsme potom dopravili k sanitnímu vozu, kde jsme ji předali. A kolik takových případů jste už vy osobně zažil? Já osobně to bude pravděpodobně druhý nebo třetí případ. Za tento zásah zachraňující život se policistům dostalo od vedení města zaslouženého poděkování. Celé sobotní dopoledne i odpoledne patřilo náměstí ČSA dětem. Organizace z Českého Těšína a blízkého okolí si pro ně připravili spoustu her a zábavných úkolů v rámci celorepublikové akce Bambi Fest. Původně byl Bambi Fest známý jako Bambiriáda. Název akce se změnil, ale jeho cíl zůstal stejný. Bambiriáda se přejmenovala na Bambi Fest z toho důvodu, že Pražáci se jakoby už nechtěli zúčastnit, ale mají hlavní značku a ostatní města pořád chtěli tuto tradici udržet, takže si museli akorát přejmenovat. Je to o značce, o penízkách, o dotacích. Pořadatelé oslovili všechny organizace z Českého Těšína a jeho blízkého okolí, aby se Bambi Festu zúčastnili. Nakonec se do akce zapojilo 8 organizací, které představovaly dětem i jejich rodičům, co všechno by se u nich mohli naučit. Je to opravdu hlavně o prezentaci té své činnosti, aby se lidi z Českého Těšína dozvěděli, že tady opravdu je velký výběr činností pro jejich děti, takže je to na nich nenutíme nikoho. Vidíme konkrétně klub pro děti od 6 do 12 let, jmenuje se to Avana. Je to zaměřené na sportovní část i učíme děti takových biblických principů, jak se chovat mezi lidma, jak soupeřit, že nemáme podvádět a takové věci. Pro děti jsme si připravili různé zajímavé pokusy. Vlastně věda je zábava, neděláme z vědy žádnou vědu, to je vlastně takové naše krédo. Debrujáři ví vždy rady a my chceme propagovat debrujáry a byla bych ráda, kdyby tady třeba také vznikl nějaký klub, protože rodiče mají zájem, ptali se mě, kde by mohli děti chodit tady v Českém Těšíně, líbí se jim ty naše pokusy, ale zatím bohužel tady nejsou, tak proto tady jsme přijeli. Každá organizace se stala zároveň stanovištěm, u kterého museli děti splnit nějaký úkol, aby mohli dostat razítko na hrací kartu. To jsou účastnické listy, dostávají na to razítka, podpisy od daných organizací a potom, když vyplněnou kartičku odezdají, dostanou malou odměnu. Navíc probíhá i taková soutěž, kdy děti vyhodnotí nejlepší stanoviště a pan místostarosta Folvaršný potom předá cenu za nejlepší stanoviště Bambi Festu. Nejvíce se mi líbilo florbal. Najbardy mi se podobají ty zavody, že tutaj děti mohou se vysportovat i naučit se různých řeči. Skákací hrady, soutěže, všechno, co to je, hokej, no a tak dále. Velký úspěch měla stanoviště, kde se něco neobvyklého vyrábělo nebo hrálo. Víceméně všechny hry hrajeme v tomto čtverci. Tyto hry se různě obměňují, takže je tam atraktivní to prostředí, že děti nehrajou pořád jednu a tutéž hru do kolečka, ale pokaždé hrajou něco jiného. Pro děti jsme si připravili spoustu pokusů. Jsou to pokusy s jednoduchými pomůckami, které si mohou sami doma vyzkoušet, takže pro rodiče je to i taková inspirace, jak si můžou doma hrát s dětmi sami. Takže s vodou děti třeba loví rybičky pomocí magnetů z vody. Máme tady z elektromotorku různé strašidýlka, potapěče. Letos jsme vyráběli magnetické dráhy, tak jsme sem přinesli ukázat, aby si děti mohly zasoutěžit. No a samozřejmě nejoblíbenější pro děti je bublifuk. Oblíbený byl i florbal. Děti si tak na zmenšeném hřišti s menšími brankami mohly zahrát zápas. Řada zájemců stála také u auta dobrovolných hasičů, kde si mohli vyzkoušet nejen hasičské vybavení, ale také třeba spustit sirénu v kabině řidiče. Kromě stanovišť s úkoly se mohly malé i velké děti zdarma vyřádit v oblíbených skákacích hradech a na trampolínách.
Mezinárodní májový turnaj v judu uspořádal v sobotu 23. května Dům dětí a mládeže v Centru sportu na Slovenské ulici. Nebývale vysoký počet závodníků přijel z Česka, Polska a Slovenska. Májový turnaj byl určen pro mini benjamínky, benjamínky a mladší žáky a žačky. Jsme rádi, že nám přijeli závodníci z celé České republiky, ze Slovenska i z Polska. Sešlo se nám skoro na 200 závodníků, takže máme velkou radost. Doufejme, že závodníci si tady užijí, že se dobře poperou, jak my říkáme judisté, a že se vrátí spokojení domů. Májový turnaj přilákal více závodníků, než tomu bylo v předchozích ročnících. Turnaje se zúčastnilo 28 oddílů se 166 závodníky. Domácí oddíl reprezentovalo 7 judistů, 3 dívky a 4 chlapci. Každý turnaj je jiný. Ne vždy se trefíte termínem tak, aby jinde závody nebyly. I dneska snad třeba na Slovensku jsou velké mezinárodní závody v Rimavské Sobotě a spoustu slovenských klubů odjelo i tam. Stejně tak je to v Polsku. Takže ono je to vždycky takové malé kouzlo trefit se do data, kdy nejvíce lidí má volno a může přijet na závody. Pravidla jsou pro mladší kategorie speciálně upravená. Zatímco na trénincích se učí všechny chvaty, na závodech jsou pak mnohé z nich zakázány. Navíc místo 5 minut, jako je tomu u dospělých kategorií, trvá souboj pouze 2 minuty. Nesmí dělat všechno to, co starší. A je to proto, aby ta bezpečnost těch závodníků byla co největší, takže nesmí chytat ze zadu, musí mít uchop zpředu kimona, potom nesmí škrtit páčit, čímž jako se zamezí dost nepříjemným záležitostem. Měli by taky ti závodníci se snažit jako o chvaty, které jsou z postoje, nesmí tam provádět strhy, strhovou techniku, která je pro ty nejmenší dost jako nevhodná. Ani v mezinárodní konkurenci se 7 domácích judistů nestratilo. Mě se zavodí, no dobře, ale nešlo mi to nějak dneska. Tak jak si byli soupeři pro tebe? No těžci byli docela, jsem je mohl porazit, ale byli silnější než já. No jako zavodí se mi to dobře, ale soupeřky jsou moc těžké. Teď to bylo lehčí, ale budou těžší zápasy. Tak jsou tu lepší než jsem já. Tady ten kluk byl takový ještě nemoc vyzralý, ale jsou ještě lepší. Sezóna judistům už pomalu končí. Za své výsledky z turnajů za tento rok se malí závodníci rozhodně stydět nemusí. Celá sezóna můžu říct, že bude dobrá. Nemůžeme to porovnat s loňským rokem, protože loni jsme dosáhli nejlepších výsledků za celou dobu. Měli jsme 2 medaile na mistrovství republiky, spoustu umístění na krajských přeborech a přes 260 medailí na různých turnajích v Česku, Polsku a na Slovensku. Letos nám bohužel jezdilo méně závodníků na závody, čili ta celková suma bude nižší, nicméně povětšinou jsem spokojen. Tak moc na soutěžích jsem nebyl. Tady jsem byl na poslední na krajském přeboru tady. Tady jsem moc neuspěl, ale jinak se mi docela dařilo. Jak to, že jsi nebyl na moc turnajích, čím to je? No nevím, nějak slavíme narozeniny, jsme někde pryč, tak nemám nějak moc čas. Dostala jsem 2 zlaté medaile za tento rok, ne, vlastně jedna byla za minulý, a jinak mám několik bronzových doma a ještě stříbrné. Jsi spokojená s letošní sezónou? Jo, jako bylo to dobré. Svou dobrou závodnickou formu potvrzovali judisté z Českého Těšína po celý rok a tak i na májovém turnaji mezi silnou konkurencí se umisťovali domácí zástupci nejčastěji nastupních vítězů. Nejhůře skončili na krásném 5. místě. Pokud bude o víkendu příhodné počasí, bude poprvé v této sezóně otevřeno českotěšínské letní koupaliště. Stane se tak v sobotu 30. května. Jako dárek ke dni dětí budou mít pak v neděli děti do 18 let vstup zdarma. Vstupné na letní koupaliště zůstává v tomto roce stejné jako loni. 60 korun za dospělého a 30 za dítě. Další detaily a ostatní ceny najdete na webových stránkách správy účelových zařízení na www.suzct.cz. Slezan, tak šel čas. Tak se jmenuje výstava k 60. výročí folklorního souboru Slezan, která je k vidění do středy 27. května v galerii Most v budově Euroregionu na ulici Hlavní. Právě ve středu 27. se v 17 hodin uskuteční slavnostní ukončení této výstavy o historii a současnosti Slezanu.
Už 27. května začíná divadelní festival Bez hranic pro děti. Do 7. června bude připravena řada zajímavých představení, akcí a workshopů pro malé i velké. Hned ve středu 27. května vystoupí o 6:30 večer na náměstí komická dvojce z teatra Novogo Fronta, kráčející ve stopách Laurela a Hardyho nebo Voskovce a Wericha. V pondělí 1. června uvidí děti ve volnočasovém středisku Střep ve Svibici představení kouzelníků z polské lodže. Ve stejný den od 17 hodin budou na náměstí ČSA se svým divadelním automatem vystupovat herci slovenského Teatro Tatro. Ve středu 3. června se opět ve Střepu představí s programem Prasečí cirkus Bratři v triku. A stát za to bude určitě i představení nového cirkusu La Putica, které se odehraje v neděli 7. června na Mostě Družby. Celý program divadelního festivalu Bez hranic najdete na webu www.borderfestival.eu. Město Český Těšín spolu s Domem dětí a mládeže zvou na Den dětí. Akce se uskuteční na náměstí ČSA v neděli 31. května od 1:30 odpoledne. Děti se mohou těšit na polský indiánský soubor Katavba, vystoupení zájmových útvarů Domu dětí, zpívání a tancování s Míšou, vyhlášení dětských soutěží a Marka Ztraceného s kapelou. Mimo to bude na náměstí doprovodný indiánský program, skákací nafukovací skluzavky, kolotoče a další hry a soutěže. To je vše, přátelé. Mějte se hezky a za týden na viděnou.